Dobré ráno, Báro. Co budem dělat? No to nevím, budem čekat, než já si přijde vyzvednu zachránit. Každopádně, ty tady čekáme. Čekáme už tady ránko. Říkali nám, vyzvedneme vás v 7 před 7, ať v 7 jsme ve stáji. A my jen dobře, tak jsme se připravili pro jednou na čas a už je půl hospí. My tady půl hodiny už čilujeme. Ne, že by mi to vadilo, ale... No, protože nám se totiž už přestaly fungovat telefony, jakože data a vypršela nám prostě SIM karta. Takže už nemáme data, nemůžeme zavolat, nemůžeme nic. Takže už je tady čekáme, číháme, když přijde nějaký auto, ale s tím nikdo nepřijíždí a my se nemůžeme nikomu ozvat, takže taková situace. No, že si myslí, že my jsme se na to vykašlali, že se jim neozýváme a že se nám nedá dovolat nebo něco takového, takže uvidíme, jak to celé dopadne. To by bylo super. No super, to jsem mohla vědět. No to jo, no. Takže zatím. Ne, samozřejmě jsem měla pravdu, Bára zbytečně stresovala, že nás tam nechali. Takže jsme se dostali do stáje a mám strašně oteklý oči, kruhy pod očima. Moc nespíme, pracujeme asi více, než jsme pracovali první půlku pobytu, co tam děláš furt. Já hrozně to mluvím a Bára. To jsem nedělala vůbec. To fakt jsem to nedělala. Na mě. Je, jaký máme východ sluníčka. Jo, kde? Všude. Hezký. To nefunguje. No, takže... Teď jsme se dostali bez problémů, nakonec oni prostě jen zaspali. Takže asi tak. Každopádně no, máme dneska... Nás nevyzvěte, jak jsi slibovala. Teďko máme 9 stupňů a bude dneska 21. Je ještě zatím docela chládek. Bára kubku podivu nemá zimní čepici dneska. Nemá rukavice ani šálu. A, no, takže jdeme. Čepici jsem se prostě jenom zapomněla. Ale teda chtěla jsem říct, že pracujeme více, jsme pracovali první část pobytu, podle mě. To jsme pracovali většinou tak do půl osmi a říkali jsme se, pane bože. Ne, to bylo tak 2 dny, co jsme dělali do půl osmi. No, od té doby pak to bylo takový jako různý, ale teď... Ale to stupně a většinou končíme tak před 10. Takže končíme před 10 večerní hodinou a začínáme takhle od té půl osmé ve většině případů. To nefunguje. A takže to super, jsou to náročné dny a po celém týdnu, když jsme ještě třeba minulý týden pracovali 7 dní v týdnu, tak to je pak docela pozdraví. Dobrý, ale my jsme teď vyspané zatím docela, tak uvidíme, jak dlouho nám budou stačit síly. Jdem vyzvednout koně z horní stáje. Dobré ráno, misi. Dobré ráno, misi, misinko. Každopádně, abych vám nějak vysvětlila, jak to tady funguje, tak máme prostě na tabuli rozepsáno, kdo jezdí jaký koně, většinou se to nemění, je to furt stejný. Takže prostě čapneme si vždycky, Bára si čapne pro svého trenéra nějakýho koně, co ona ví, jak to funguje. Já vím u toho mýho trenéra, jak to funguje. Takže prostě máme to takhle rozdělené, rozvržené, každý má svoji práci, co dělá a je v tom takhle docela pořádek, když se to nemění zrovna, takže takhle to máme rádi. Každopádně máme už opravený golf cart, neboli golfový vozíček, který jsme rozbili už před více asi jak než 14 dny. A už jsme tak zdegenerovaní z toho, že ho nemáme a chodíme 20 km denně, mimochodem ano, je to tak, chodím 20 km denně, takže jsme si ho ani dneska zapomněli vzít ráno. Takže dneska ho zase budu používat. Takhle, já tolik ne, protože já dělám s 2letým a ty doopravdy na vozíček nevezmete. Můžete hádat asi tak 2krát, co jsem zapomněla dělat. Rokovat. Nachystala jsem 2 koně zatím, tak jdu
23. protože na jednoho z těch koní dvouletýho se jde podívat majitel, takže se jde předvíst, co se zatím za těch pár dní se tady naučil, tak je nový hřebec, trošku mu hrabe z toho, že je hřebec, ale jinak je hodný. No, takže já jdu teď připravovat další staršího. Růmy. Takhle se tady kydá. Vždycky se vědou do stáje. Takže takhle tady žijeme, hrajou nám tady tak Brian v pozadí a ostatní jezdí a je to fajn. Hello. What are you doing? Tohle je strašný bobíšek. Je to strašný bobíšek. A je hluchý a slepý na jedno oko. Němý. Don't bite. Taká slečinka má nějakou alergickou reakci, takže jí doteď umejí betadinový mýdle, aby to za sebe dostala. Dančo? Kafe. Takhle tady funguje naše jídlo, jo? Takhle mrtvá moucha, zde vedle toho hozený sendvič. Tady můj muffin v kabelce hozený. Tady máte salátek. No jako... A přitom máte ruce nechutný, teď mám čistý ruce, jo, zrovna vyloženě. Takhle si tady jedeme. Pokušem trošku, ať jsme tam přijíkovi. Stoupneš na to? Počkej, brzdí. To je hned praktičnější, já na to celý den zapomínám. Teď to poprvé, tyjo, co jsem jela vozíčkem a to už asi 10, jako. Babistu. Čau. Tohle koně už znáte. A musím říct, že si pomalu... Fuj, máš fakt hezký zuby. Pomalu si budem vztah, jak můžete vidět. Máme se doopravdy rádi. Tak, pomalu jdem začínat s dvouletejma. Tohle teď jdu teprve dělat dvouletý, který jsou... Tohle dvouletý, no. Jdu dělat dvouletý, který jsou ještě na boxe a ne ještě venku. Ty ještě jsme nezahnali. Takže teď přesedlám hotového koně na tohoto nehotového koně. A až budou hotoví ty, co jsou doma, tak půjdem zahnat dvouletý, co jsou venku na pastvině. Piť. Jsi fakt retard. Tak, právě jsem v krmírně a tady je prosím vás úplně nejvíc myší, co kde můžete kdy najít. Jako koukejte se tady do těch rohů. Koukejte, jak se tam hrabe. Vidíte je? To se dělá srandu. To se tam již asi úplně zbláznila, ne? Hej, myši. Já už běžím. To je fakt bizar tady, tady prostě jdete, pohybujete se a furt kolem vám, kolem nohou vám běhají prostě. Psychopatky myšejí. Já vás slyším a vidím, že jim to fakt není blbý, jako absolutně. Tak, teď jsem si tady nandala žrádlo pro hřebce a jdu je pochytat. Není to tak jednoduchý, ale protože jsem tady jak idiot hledala každý den, tady prostě jak idiot hledám kýblu a vždycky ho nějaký najdu, někam ho dám a vždycky zmizí znova. Takže prostě každý den hledám nový kýbl. Už mě to vytáčí a ty koně jsou docela blízko, takže by mohly přijít docela rychle. Každopádně další srandovní věc, jo. Takže ty hřebci se chytají tady do téhle uličky. Oni ten výběh mají tamhle na konci ty brány. Jup,
proto moje boty jsou zničený mimochodem. Tak to obejdeme. Tady jsou kobily, to už jste viděli. A tady teda, tohle ještě teda není ten jejich výběh, ale zatím je ta jejich obří pastvina. No a my je prostě chytáme tady do téhle uličky, vždycky si dáme sem. No a já jsem takhle jednou je sem všechny nahnala. A teď jsem si všimla, že Mexikánci prostě za sebou pravidelně nezavírají tuhle bránu, kterou by měli zavírat a nikdy nezavírají. Jenže to jsem ještě nevěděla, takže já jsem je sem všechny nahnala a tady je otevřená brána do kořán a já jsem sem nahnala 20 dřepců. Takže naštěstí se drželi už rádla vepředu a nešli mi sem a neutekli. Tak, tady mají kluci kyblíčky podél, kam jim to nasypu, ale první jde otevřít tu bránu, aby až začnu sypat a oni to uslyšej, aby měli prostor jít sem dovnitř. Tady můžete vidět jejich obří pastvinu, tam vzadu jsou, a tohle je celý jejich výběh. Takže mají to docela pohodinu, no, život. Se líbí, jak to stádo tam je. A tamhle leží ta bílá mrtvola. Tak stávej! Se bála, že mu něco je, ne? A on prostě jenom chrápe. Kluci! Pojďte! To jsou parchanti, prostě nepůjdou. Hurá! Stádo pokračuje! Pojďte! Ty prasátka jdou v řadě za sebou. Co ty běžíš? Pojďte! Tak hezky, bouj nehobej. Jo, tak tyhle si všechny tyhle si koně si musím pamatovat dle jména a vzhledu a umět si všechny rozlišit a říct, který je který. Tak pojďte, pánové, šupte. Všechny musím bohužel rozlišit. I všechny tyhle si běž tady. Všechny tyhle ty ryzáky, kteří všichni vypadají stejně. Ano, vidíte všechny tyhle ty čtyři? Každý, no. Tak, no pojď. Tady je můj oblíbený, jeden z oblíbených. Pojďte, no jo, pojď jak sledeme. Bej, pokračujem dále do vozu. Ty si vždycky dáváš na čas, veď, to je jak ve školce s váma. Tak, tady jsou spokojení pánové. A tady je. Už to byla malé miminko. Ahoj, bobíšte, ty jsi ale prťavej. Ty jsi ale totálně prťavej. Ahoj. Ježíš, teď jsi tady druhý. Ahoj, bobí. Ahoj. Jsi jako kopla. Že ty, a ty máš už ale žuby? Ty už máš žuby, ty už nejsi tak mladý. No nemáš žuby, nemáš žuby. Ty jsi takový prťavý. Ty jsi takový prdítko maličký. Machaťu pod sáskem. To vypadá, že je mnohem větší na tom videu, než ve skutečnosti je, abych ho vzal do náruče. Tady to je hřebeček, který je tady nově. A je takovej, že když přijel, tak lezl pozadí. Když jsme šli takhle kolem koní na takovouhle vzdálenost. Což teď, jak vidíte, tady já nevím, týden? Ani ne, nebo možná už týden. Tak už se docela naučil a už chodí takhle normálně, no vždycky se tak trochu zařechtá, hrozně hlasitý. Ale mnohem se to hodně se zlepšuje oproti tomu, když lezl pozadí kolem nich. Takže to je super. Takže hřebečky jsem dovedla, vyvodím je po čtyřech, abych nemusela tu dálku furt chodit jako tam a zpátky, tak vždycky vezmu čtyři a jadu. Každopádně teď mám za úkol klasiku. Tady tu dvouletou slečinku sundat jí tyhle ty zavázané nožičky, ona má totiž špatný podlomy, takže jí to každý den převazujeme a vážem jí to takhle na noc. A takže to musím sundat, umýt betadinovým mýdlem a nechat jí uschnout a potom se to bude zase převazovat. Tak, jak můžete vidět, tak už se nám to tady pěkně vyprázdnilo, takže já už teď beru poslední tři. Na čtvrtýho mi nezbyla hlávka, takže to není moje práce, ani není patří mezi moje koně. Nebo vlastně patří, ty vole, no super, vlastně patří. Tak se budu muset ještě jednou. Výborně, výborně. Takže si jsou všichni naučený takhle jako chodit spolu. Oni vodí i prostě jako devět jich najednou. Jeden člověk vede třeba devět koní. Jako jsem neviděla živo, ale nejvíce mi viděla, že jich vedla asi 6, 7. I
tak prostě, já jsem jedla nejvíc 5, ale jako to 5 mi fakt stačilo. Já, jakoby asi bych to zvládla, ale nemám to takový klid na duši, takže na tím vodím vždycky jen po 4 vodím. Tak, od posledního záběru uběhlo několik hodin, ale jakož jsem vybil telefon, tak už jsem byla schopná nic natáčet. Každopádně začala jsem vodit nějaký koně, zahřívat, ale jsou to půlročci, takže jenom na bosávu a jenom tak klušu kolem. Koukejte na velikost tohoto koně. Takže na tom toru jezdit teď, ne? Když mám nohy až na zem skoro. A to má sedlo. Tak, teď musím tyhle všechny bobečky odvíct zpátky do výběru. Tak to vypadá, že to asi uděláme a dvakrát. Máme tady ještě tyhle dva. Jasně, přímo tady se vybálej, vždyť jo. Co ti k tomu brání, že ano? Všichni se sebou hoďte na zem, prosím vás. Já vím, že tady se ti to nelíbí, jo. Tenhle se nikdy nemůže se zvednout. Moc to neumí. Co ty, holko, jedna? Ušatá. Lilek? Lilek. To je, žádný lileček. Lilek to je. Proč tady půjdeš s tím psem po tím ranči? On jezdí se mnou, nejasně. Já před hodinou jsem šla kolem a ty týpek ležel prostě tady, na tý staty, na tom stupínku. Tak teď už je přesunul ke spolujezdci. Co ty jezdíš, Beedle? A úplně piči. Hodně, prostě jezdí, jako on tady jezdí po ranči a on dohlíží, on nedohlíží, no, nebude chodit prostě. Dohlíží z auta. Já vím, to nějaký po ní asi něco chybí chudinkám, furt žerou kamení. Ne, jak to narvím toho psa Narču. Narču nevím, jako jede tam pes, nemůžeš se tam sednout dneska. No, tak to nejede pes. musíš dozadu. A on tak to teda ne. A on, ježíš, ta Daniela. To je tady, takhle se prostě, no. Lilek. No, jak nám chybilo tady to vozítko, no. Já ho stejně nepoužívám, s těmi dvouletejma, ty vole. Beedle, oni tě vyhodili, co? Oni tě vyhodili. A stal čas na Braidenovy kopilky. Naštěstí máme jenom dvě. A ne jich víc. Ahoj, Dixie. Ahoj, Daisy. To jsou vlastně jediný dvě, které já beru. Tyhle ty dvě prostě vždycky jediný přijdou, protože milou lidi, já se zrovna vždycky beru, takže to je vždycky nejjednodušší vás čapnout, že jo? Ona se řízla teďko nedávno. Vypadá to lepšejší, děvče. Vypadá to líp. Takhle nějak to tady u nás chodí. Ty se tam budou prát, blbečci. Jepi z toho kobila! Pane bože! Na pájce ve vodě leží mrtvá myš a ona se to teď pije! Jako já nevím, co mám s myšma. Ne, fuj! Proč to pila kobilo? Jaký mám teď bindách tu myš asi? Ježiši. Na. Oh, disgusting, co? Já jsem úplně zapomněla ukázat ve vlogíšku, že tady jsme najdle. Ukaž jen, co ukazuješ. Janek tady jezdí na koni. Přesně. Já už teď mám nějaký milkshake. To je teda neskutečný jako, ten teda maže. No, tak jsme si šli dát páru. Kdo maže, ten jede. Páru, teď budu umazlanou kameru. Tak jsme si přišli dát drinčík
A Véču. Buďte rádi, že máte jenom video a ne ostatní smysly, protože smrdíme jako prase. Koněma. Na tomto kanále, to jsou svým jen smrdíme. Wow, to jsem taky viděla. No co brčíš? To je teda ostrý, jak na tím. Teda, to je divo. Já se nechám vytutovat divo. Svrčci. Takováhle krásná obloha. A náš, tam je dálnice. A náš domeček. Tak, já jsem teď zalehla do postýlky, je 10:30 a už je na mě teda pozdě. Bych dávno chtěla spát, bohužel, ale nedá se svítit, prostě dřív než v 11 většinou nespím, což je mi opravdu líto, protože ty dny jsou tady velice náročné a chtěli bychom třeba minimálně 8 hodin spánku, aby jsme byli prostě nějakým způsobem fresh na ten celý den, ale to tady není reálné. Takže budu se muset vystačit s tímto. Každopádně nenatáčela jsem vám samozřejmě všechno, celý den se furt něco děje, furt něco děláte, teď pomůžete tady tomu člověku, teď už můžete s tímhle, nasedláte tohohle, odvedete tam toho, no prostě furt nějak se tak jako opakuje, ale nějak tak, jak probíhal dnešní den, tak probíhají tak nějak jakoby všechny dny. Už na to, že jsme teda odjeli dřív, kvůli tomu jsme museli do T-Mobile, takže jsme nenatočili nic, jak to probíhá z toho závěru, to se tam většinou pak všichni zase sejdem, že všichni jsme vždycky rozběhaný po celém tom ranči a večer, když se jdou klízet a všechno hotový, takže slezem už vevnitř v té stáji, všichni společně uklízíme, všichni společně motáme bandáže a tak a tak a tak, takže je nás tam kolik, teda jsem vám ani neřekla, kolik nás tam je. Pracujem tam, jsou tam 3 další holčiny a k tomu 2 ty podtrenéři. Takže 5, 7, s Dančou 8 lidí se tam většinou takhle sejdem. Takže to jsme docela velká parta a tak. A vlastně ještě syn toho šéfa největšího, takže vlastně 8, 9 s Dančou. Takže tak, velká partička. Je to nezvyk, má to své výhody i nevýhody samozřejmě. Tímhle bych to ukončila, takže dejte like, odběr, komentář, ať mě podpoříte samozřejmě, pardon, že prostě videa teď nejsou moc aktivní, nejsou moc prostě často, ale život, no. Takže tak, pa, pa, pa.